No, to bylo taky dobré, to seznámení s muži. No to mě zajímá právě, jak jste zjistil, že teda není rozba. No, přes ty kamošky, že jako není. Ano. Jo, tak jsem si říkal, dobré, tak jsem si zjistil, v kolik končí ve škole. Koupil jsem mi čokoládu, jako... A... Já jsem vůbec nebalil holky nikdy předtím, takže jsem nevěděl, jak se to dělá. Jasně. A teď jsem měl tu čokoládu a stál jsem v tom foaje, v té škole a z nervozity jsem ji celou rozdrtil. Ona vyšla a já jsem mi dal takový balíček kaká. A nezmohl jsem se navíc, než jsem řekl na. Mě vždycky zajímají ty úspěšní balící věty. No, já jsem moji ženu zbalil na. A řekl jsem, můžu tě doprovodit? A vůbec jsem nevěděl kam. Můžeš, no. Tak jsme šli a tak já jsem se snažil být vtipný úplně a jako pozorný a nějak to... A říkal jsem si, pak jsem šel domů a říkal jsem si, tak nevadí. Prostě to nevyšlo, jako... Ale ona mi napsala ten večer, že bych ještě šla někdy někam. Tak jsem si říkal, plusové body, humor zabral.